Společnost Siemens patří mezi tradiční vystavovatele na veletrhu Ampere a není tomu jinak ani v letošním roce. Vystavujeme zde portfolio pro průmyslovou automatizaci, pro technologii pohonů a dále pro energetiku a rozvod elektrické energie. Takovým leitmotivem té naší letošní výstavy je věta, kterou jsme formulovali jako Siemens vás zve do světa energetické efektivity. A vlastně ten důraz na úsporu energie a na energetickou efektivitu se prolíná celou tou naší prezentací vlastně na letošním veletrhu Ampere. Pane Plachý, mohl byste nám říct něco o vašem TIA portálu? Takže TIA portál je vlastně úplná novinka, která přichází přibližně po 15 letech, kdy jsme inovovali simatiky řady S7, tak teďka přicházíme v podstatě s novou platformou, která přináší uživatelům integrované prostředí, které integruje do sebe veškeré komponenty sloužící k tvorbě automatizačního projektu. V tom automatizačním projektu se bude vytvářet všechno pouze jednou, to znamená hardwarová konfigurace se vytvoří jednou, komunikace se vytvoří jednou, diagnostika, všechno se bude používat pouze jednou. Pokud budeme dělat změnu v projektu, tak ji uděláme na jednom místě a projeví se to ve všech částech. Co se týká komponent, z kterých TIA portál je složen, tak v současné době připravujeme část Simatic S7, čili Step 7, která bude sloužit pro projektování PLCček, WinCC pro projektování vizualizací, to znamená od těch nejmenších panelů až po aplikace SCADA. To znamená, dříve jsme měli WinCC a mohli jsme dělat aplikace server client, tak teďka ve WinCC verze Professional uděláme stejné aplikace. Pane Soukupe, můžete nám říct něco o nové řadě elektromotorů? Velice rád. My na tomto veletrhu Ampere 2011 představujeme novou řadu elektromotorů, které již splňují požadavky Evropské unie. Připravili jsme proto tady nový prospekt, který hovoří o tzv. Nové účinnosti elektromotorů. V čem vlastně spočívá ta účinnost? Spočívá v tom, že ten elektromotor má tzv. Rotor, což je zařízení, které je uvnitř toho motoru, a ten je z čisté mědi. Tato měď dosáhne tu vyšší účinnost. Řádově se jedná o 2% například podle typu elektromotoru, ale v celkovém objemu těch milionech počtu kusů jsou to potom i tisíce a miliony a tak dále. Takže firma Siemens se přizpůsobila tomuto novému nařízení a velice ráda svým odběratelům dodá tyto motory s vyšší účinností od 16.6. Jelikož nás Siemens zve do světa energetické efektivity, jak do toho zapadá Process Instrument? Celá řada našich produktů má bezprostřední souvislost s měřením bilancí, kde mám-li správnou informaci o celkovém množství, můžu samozřejmě potom řídit následně chod motorů, chod dmychadel a tím ušetřit celou řadu energií. Můžu efektivně řídit výrobu, to znamená opět s tím konečným cílem nejenom kvalitního výrobku, ale také energeticky úsporného výrobku.